Teďka půjdeme na hrad. Teďka to vezmeme trošku, teďka to zrychlím. Vezmeme to hopem. Sám byli co nejrychlejc. Tam si něco natočíme. Tady je schránka, tam je knížka a tuška, nebo měla by být. Tam se vždycky napíšu něco, podepíšu se. Máme napsáno, vrátím tušku. Bloček. A je to. Máme dole zámek, ten je teďka na prodej. Že opravili to okno. Jednou to spadlo, nebo to někdo zboural. V letošním roce znova postavili. Jsme dost vysoko.
tamhle dole mezi stromy je vidět, to, je blbý počasí, ale je tam pomník Jana Amose Komenského, který tady žil a učil na místní škole. Dokonce se tady i oženil. Pak odešel do polského Lešna. No já se dám zpátky dolů asi. Tady tudy proběhnu nahoru a pak to vezmu dolů zpátky po silnici. Tak. Co tady na silnici? To je silnice, která vede nahoru na Kaliště. Tam je pár baráčků. Tam jsem šel naposledy, se svojí bývalou ženou a s naším synem. Teďka se dáme dolů do Brandýsa. Pěkná chaloupka.